Dámy a pánové, naším dalším hostem je Hana Barcelová. Hana Barcelová, jsem se dočet, že vy jste zlatá žena, nebo jak jsem to čet? Žena, jo? České republiky za rok 2021, ano, je to tak. Zlatá žena. Jsem já vůbec nevěděl, že je soutěž o zlatou ženu a dokonce nevím, jestli je to vhodný dneska. Tak teď jako, už to víte, no. Ne, v rámci těch celosvětových společenských poměrů, proč zlatá? Že jo, jestli to není jako vhodný nebo nevhodný, ale to je jedno, tak je to první místo asi. Je to první. A co se tam hodnotilo? Je to vlastně soutěž, která vlastně můžete se jí zúčastnit, pokud máte věk od 25 do 45 let. Tak to je dobrý, to je docela, to je vlastně půlka života. Já musím všem nejdřív říct a omluvit se, já jsem strašně nervózní, protože já jsem totiž měla připravený, že se oblíknu do červený. Já jsem se strašně těšila na tu show, protože takováhle pozvánka se neodmítá. Ale říkala jsem si, že se oblíknu do červeného, abych se jako ztratila s tou sedačkou, jakože tady budu a nebudu. Jenom že včera mi někdo od vás volal. Hlavně si neberte nic červeného, protože se ztratíte a splynete s tou sedačkou. Takže mě to úplně rozhodilo. Jako. No to je náš šalovník, on to tak nebo volává. Že jsem tady teďka vidět, jako jo. Takže já se nejdřív musím chvilku uklidnit a hned vám to řeknu. A proč byste sem šla s plynou? No já totiž, já vám to řeknu takhle. Lidi si sem koupí stupenky a čekají na rodinu rychlých, na paní Bohdalovo a teďka přijde nějaká Barcelová. Takže tady bylo takových lidí, kteří lidi neznali víc. To není tak důležité, to... jaký ty lidi jsou. Nemusí být každý slavný a známý jako tak všeobecně. Už se cítím trošku líp teda. Jo, se zlepšujete rychle. Pomáhá to, no. Ještě vám dám vodu a uvidíte, jak vyletíte nahoru. Dvojku toho vína, to by možná ne, my tady pohoří. Nechlastáme, ale... Já vím, dvojku vína, pak je každý hovorný. No, já jsem to právě zkoušela nahoře v baru u vás, jo. Ale pak jsem si říkala, Ježiši Maria. Tak se naleju, tady jste si řekla. No, tak se naleju, ale zase budu povídat nesmysly. No, přesně ale tak. Nenaleju se a budou se mi klepat ruce, bude se mi klepat hlas, budu se klepat celá. Bude se klepat celá ta sedačka s panem Rychlým a se všema. Jestli se bojíte, můžu vás napojit, ne? No, můžete, já jsem chtěla si někam strčit ruce dozadu, nechci říkat, no, prostě dozadu, aby to nebylo vidět, když jsem vydala tu skleničku. Teď jste se malinko rozjela moc za svůj. No to je právě můj druhý problém. Já když začnu mluvit, tak zase neumím stopnout. Takže už se dostávám stopnout. Asi... to bude. Nebojte, já vás když tak přibrzdím. Ale... prosím vás, zlatá žena, co se tam plnilo za parametry, tak jako... Takže vlastně není to jako mis, to vůbec no, ne. To by se tomu říkalo mis, jo? Ale mis už jsou taky jiný, tam už se nehodnotí krása dneska, to víte. No, tak tady tam se hodnotí oduševnělost a tak dále. A teď se zase vracejí k mis, zrušili promenádu, všecko, tam přišla nějaká žena s knihou a vyhrála ta, co měla největší knihu v ruce. A nikdo na to nechodil, tak se vracejí zase zpátky k těm úplně primitivním soutěžím. Ale promiňte, tak tam se soutěžilo jak? Jako? Vlastně posuzovala se hlavně taky volná disciplína. Podle toho vlastně ti rozhodčí vlastně vybírali, ale aby se člověk mohl přihlásit do té soutěže, tak vlastně musel být něčím zajímavý. Nejedná se o krásu vůbec. Třeba... A čím jste byla zajímavá? Já jsem si to o sobě až tak nemyslela, ale tak jsem si říkala, když mě potom jako na ten casting vzali, tak asi třeba jo. No tak čím myslíte, že jste byla zajímavá? Asi, že jsem žila v tom Mexiku 10 let a... No, to je zajímavý. Jste žila 10 let v Mexiku? 10 let. To je zajímavý. A otevřela jsem si tam útulek pro zvířata opuštěná. Otevřela v tom Mexiku a pořád tam funguje od roku 2014. No ale ten by si tam nejela otevřít útulek. To ne, to bylo vlastně, to se stalo postupem času, jo. Protože přesně tak, já jsem vlastně zjistila potom dodatečně, že Mexiko je na prvním místě, co se týče opuštěných psů nebo psů žijících na ulici. Mm-hmm. Prostě na prvním místě na světě. A tak nějak jsem to okamžitě vypozorovala. A to vás tak zaujalo, že jste se začala věnovat tomu problému? To bylo až potom právě, no. Já jsem si vlastně takhle jsem našla na ulici jednu kočku. To jsem bydlela ještě vlastně v bytě,
kde byl jeden pokoj, jedna malá kuchyňka. Tak jsem si ji přinesla. Tam byl jeden pokoj, jedna malá kuchyňka. To byl a záchod, tam byl? Samozřejmě. No, byl tam ne, já jsem bydlela sama. Sama. Jo, tak jsem si tu kočku vzala domů, jakože ji dám k adopci, protože za měsíc se určitě vrátím. Tenkrát jsem si myslela za 2 týdny, že se vrátím do Čech zpátky. Tak jsem hledala, kdo by ji adoptoval, nemohla jsem nikoho najít, až mi samozřejmě kočička zůstala, tak jsem si říkala, no tak si ho potom letadlem přivezu zpátky, no. Pak jsem našla druhou, to bylo už asi za týden. A vy se takhle fixujete na zvířata opravdu? Víc než na lidi, kolikrát. A pak jsem našla, pak už to byl takový pejsek a kočička od Karla Čapka, takže to už jsem našla pejska. A počkejte, vy jste tam 10 let žila. No. Tak jste žila taky s nějakým mužem, ne? Ne, sama nejdřív, pak jsem tady... No sama nejdřív, ale potom, myslím. Potom jsem měla přítele asi 3 roky. Přítele, no tak, já jsem selek, jestli jste nebyla pořád se zvířatama jenom. No, většinu času vlastně jo, protože já jsem taková nevěsta na útěku, že vždycky, když to jde, tak uteču a ten přítel byl pilot, takže on byl třeba 5 dní pracovala, 8 dní doma, když už byl takový ten 6. den, tak už jsem si říkala, Ježíši Maria, ať už zase letí. A když už byl pryč, tak se mi zase stýskalo. On byl nudný nějaký, jako... No ne, ale já jsem prostě takový člověk, rád sám. A u čeho lítal, jaký společnost? Aeromexico, Mexico. No jo, ty jsou, no. Aeromexico, ty mají takový ty sportovní tenisky, lítají jako v podstatě takovou plážovku, ne? No byla jsem kolikrát překvapená. Takový menší jsem... letadla. Takový. Ne, oni mají i ty Dreamliner, jo. No, mají taky, mají i větší 737, ale jo, tak stará nejsem tam. No ne, tak když jste tam byla 10 let, tak Dreamliner, kdy, prosím vás... To už nezamluvíte teďka. Ne, kdy byl ten první přítel, to byl první přítel tohle? To byl první v Mexiku, ne jako jo, první. No a Dreamliner, to není tak starý letadlo. No, tak jste to. Podívám, odkud je Dreamliner. No, radši se tam vůbec nedívejte. Proto... Co? Dvouplošník to není. No a Dreamliner není tak dlouho. Jako je, ten model. No tak od kterého roku je Dreamliner? A to já taky nevím, to já nevím. Ono to utíká, víte, ale zase to tolik není. To je 787, první let 2009. No vidíte, tak už je to kolik? Matematika, no to je 13 let, že jo? No, 13. No. 2009. 2009. No první let jako. První let, no. No to znamená, že Mexiko od roku 2008. 2019. No. No, tak to už jsem tam byl. No Aero Mexiko, hele, dostalo nějaké jako i slabší už. Tohle bylo 2009, no tak to dostalo 2019, no. Tak já vám budu vyprávět, jestli můžu, proč jsem se tady rozhodla otevřít ten útulek hlavně. Ne, ten útulek mě tak nezajímá. To už vás nezajímá. Hele, útulek znám jako tak, co je útulek, je útulek, ten je všude stejný, mexický, jakože ráno řeknu zvířatům Buenos Dias, nebo co s tím. To všechno stejný. No je pravda, když jsem tam měla už jako víc těch zvířat, že jsem na ně opravdu španělsky mluvila. No tak, ale jsou mexický, tak na ně musíte mluvit španělsky. Když jsem si je přivezla potom letadlem do Čech, protože samozřejmě, když někdo adoptuje zvířata, tak si samozřejmě, že jsem si je nepřivezla všechny, jako 50, ne. Jak ho adoptujete to zvíře? No, protože si ho najdu na ulici. Já jsem právě ten ekolog, že jak jste se o tom bavili, tak já právě mám děti. Takže, jak jste říkal, že jsme v době, kdyby jsme měli být víc ekologický. Já jsem ekolog taky. Ale... Nebuďte v pohodě. Jsem něco řekla špatně, ne? Jo, já jsem se moc rozjela zase. Ne, že jsem taky jako... Jo, dobrý. Děláme s Matonym tak. To je ale propagandu. Super, to je super. No. Ale to tam dáváte, protože vám za to dávají peníze určitě. No, máme takovej úmysl. To tam je záloho, máte, takže... No to už to vyjelo. Jinak, to vyjelo, kdo ví, jestli byste to tam dal a to by bylo dobrý něco takového udělat. No, já jsem to věděla. A to jsem si poslat na Aeromexico, no. Ale... No, tak to by asi ne... No. Ne, ale počkejte, děkuju. Tak mě zajímal ten partner. S tím jste byl jak dlouho, s tím Aero Mexico? Skoro 3 roky, no. 3 roky. A on byl jak nudnej, že po 6 dnech už to šlo dolů. On nebyl vůbec nudnej. A říkal jste po tom 6. dnu, že už to jako... No, protože já jsem strašně ráda sama, jako ne sama. Mám ráda, když je někdo na mý straně, když někoho mám, když mám přítele, ale když být sám a jako samota, já nevím, jak bych to řekla, buď je samota jako taková, tu ráda nemám, ale být sám a vědět, že někoho máte, to je pěkný. No, čili vám bylo příjemný, že on někde lítá, vy jste si doma. Přesně tak. A pak se občas objeví. No a potom na Aero Mexico jste měla jaký aerolinie, nebo jak se to změnilo? Aerolinie, no už žádný. To. Pak už nebyl pilot? Pak už nebyl pilot. No a pak byl kdo? Já se ptám jenom. No pak dlouho nebylo nic. No to je jasný, tak vy jste se z toho zpamatovala. Já jsem se musela zpamatovávat nějakou dobu, asi 2 roky a pak... Vlastně jsem začala chodit s právníkem, ale... Tak to bylo ale fajnový, ne? Ale tak jo, měl dost práce, byl takhle u těch soudů a takže taky to šlo. Když vy popisujete. Takhle, kdybych já mluvil o ženě, tak mě odvedou v klepetech, hele.
že to je tak oni nerozumějí, oni neumějí česky. Já jsem přítele, který mluví česky, měla pouze jednoho. Vždycky tady... Jako před cestou do Mexika nebo po návratu? Já jsem předtím žila v Istanbulu, v Turecku. No tak tam asi jste toho českého přítele neměla. Tam jsem neměla žádnýho. Tam žádnýho, to bylo takový mezidobí. To bylo a toho českého jste měla, než jste jela do světa? Než jsem jela do světa. No jo, no tak to bylo nějaký děťátko, ne? Takový. Tak my jsme se seznámili ve Stromovce na 1. máje. To tomu rozumím. To byla taková romantika, my jsme byli mladí, mě bylo 20. No, že? To je krásný, krásný, no. To bylo krásný. Stromovka tu znám, no. Tam je to krásný, no. A proč jste odtamtud letěla až do Mexika? No, protože to je takový příběh, já jsem šla kdysi... A vy jste, promiňte, vy jste si s ním nerozuměla? Ale jo, ale on žil ve stejném městě jako já, my jsme se viděli častěji. Jak ve stejném městě? V Praze. Jakože žil v Praze a to vám vadilo nějak? Ale ne, ale potřebovala jsem asi víc té svobody prostě. A vy jste chtěla, aby jako teda dojížděl od někud? Ne? To ne, ale jako, já nevím, jak byste řekla, protože to je právě ten jediný přítel, který mluví česky, jestli to uvidí, tak mohli bychom to no dobře, tak to asi dneska už tak dlouho, že asi se nebude svíjet bolest, tak z toho ne. Já bych začal řeknete, že už je to tak dlouho, že už třeba ani nežije, jo? No, tak ne, protože... no to je možný, že nežije. Ona druhá věc, a ten z toho Aero Mexico žije ještě? Ale ten neumí česky, takže to je jedno. No ne, ale jak padají, oni hodně padají, proto se ptám. Padají. Tam je to zajímavé, protože já jsem se pak už i bála lítat tu společností, protože jsem zažila teda věci, které no. Asi třeba u Lufthansy by se nestaly. No. Oni třeba jim dělají dopingové zkoušky, jako jestli mají sobě drogy, jestli pili alkohol. A já si pamatuju, když jsem lítala občas do Spojených států, tak mi vždycky ten bývalý přítel říkal, prosím tě, můžeš mi tam v GNC sehnat, to je takový ten obchod, sehnat detox. Ano, říkám, na co, prosím, že by se vyčistil na tu kontrolu. Oni totiž jim říkali 24 hodin předtím, že... Bude jedou, kontrola. Nebylo to namátkový, takže oni si třeba popíjeli v baru a do 4 do rána, ježiši, už musíme jít v 8 no mámle. Někdy podle toho to tak vypadá tam. A padá to potom. Že si sedna, šáhne vedle těch madel těsně a... Ale ne, proto se ptám, jestli žije. No a tak dobře, tak tenhle ze Stromovky toho mě líto, že chudák strašně doplatil na to, kluk. Že byl ze stejného města. Strašně hodný kluk a stačilo, taky... kdyby řekl, že je z Kralupa, byli jste pořád, že? Byli byste do dneška spolu třeba. A teďko jako zlatá žena máte dobrou pozici v Česku. Tak já nevím, jakou mám tady, asi nemám, ráda bych, protože já bych chtěla využít právě to, co jsem dělala v Mexiku, protože tam jsem vlastně se věnovala dlouhodobě herectví, vystupovala jsem tam vlastně v televizi v programu po dobu 3 let a tak dále. Nechci já vím, tady, tam jste vystupovala jako co? A já jsem to využila jako pro ty zvířata, abych otevřela ten útulek za účelem publicity. Ale vy furt vždycky skončíte u těch zvířat, ale... Jsem tam vystupovala v televizi a využila jsem to pro ty zvířata, ale... Jako... V zábavní show, ale... No. A co jste tam dělala ta zábavní show? Ale to byla vědomostní vlastně soutěž. Jo, tak jste tam dělala takovou animátorku nějakou, nebo ty no, asistent. Byla jsem vlastně v překladu La Peligrosa jako nebezpečná. A my to tu máme. Vy to tu máte. My tady máme tak všechno. Tak to je super. Co tady podíváme? My tady máme ukázku. To víte, my jsme jako... Jste vybavený, jo, tak vy to máte všechno. Poznala jste se? No tak poznala jste. No. Podívejte tady, zvířátka, chlapovi klidně děláte tohle, ale... Z chlapa děláte tady koláč. No tak takhle to je, jo. Zvířátka, tam jsem vystupovala, mohla jsem jako tohle. Podívejte, co dělá. A s jakou radostí, ale... Já jsem tam dělala ale i jiný věci, tohle to je tak... Máme taky jiný věci, tak si dáme jiný věci. Máte jiný tohle dáme pryč, mrkneme se na jiný věci, máme nějaký fotky, ne? Tak se mrkneme. Já myslím, že nemáte to asi. My máme všechno. Máte všechno. A vždycky. Mám se Bengo. Podívejte na Stydlína. To je Kolumbie. To je Kolumbie, no? Já vím, to poznám, tam mám ségru, to tam znám. To je dobrý, ne, že to máme. Hele, všechno máme. To je Air Mexico, ne? Ne, to je pro katalog Carla Delis. A tam ta fotka, co jste dala předtím, to jste vytáhl někde z internetu, to jsem se snažila, aby zmizelo, protože to bylo focení v Kolumbii a to bylo... No ne, to Ježišmarja, jsem to koukala. Ta právě je tady schovaná. Krásná, mám říkat, že je krásná, abyste jí dal pryč, že jo? Ale tak to je taková umělecká fotografie, jo. A co to bylo za akci? To bylo pro ten časák, jako? To
Bylo to pro časopis Soho. Je vidět, že máte ráda tu samotu, to tady je vidět. Hlavně mi zaplatili asi 500 000 korun, což jsem věnovala na ta zvířata. To jste dala na zvířata, jo? Proto jsem to dělala taky. Takže jste si šla koupit jezevce za to? A to bylo to nejhorší, co jsem v životě udělala. Úplně to nejostudnější a... Jak ne? Ale to není hořce na tom ostudný, jo? Děkuju, nechte to tam třeba celý pořád. Máme ještě na... Horší už to být nemůže. Ale prosím vás, po těch fotkách mě nemůžete říkat, jak jste se tu jako chvěla. Já to mám jako terapii. Můžu vám to vysvětlit, tohleto? No. Nesmí to trvat díle 20 minut. To já stihnu, já to stihnu. Já jsem totiž vždycky měla ten syndrom, že jsem se styděla. Já když jsem procházela třeba před autem. Ale od určitý doby jste se toho zbavila už potom, ne? Zbavila. Dobrá, je to vidět, jsem se je to tomu vidět, vystavovala no. až... až došlo i k já třeba, já se moc nestydím a koule fotku nemám. Hana Barcelová.